Dámy a pánové, konec návštěv! Sednout k televizím a koukat! S Leonie Machálkové bude Queen Latifah! Dámy a pánové, a nyní vrchní klíčnice, hraběnka lapáku, vládkyně cely smrti, dozorkyně Mama Morta! As any of the chickies in my pen, they tell I'm the biggest mother. I love them all and all of them loved me. Because the system works, the system called reciprocity. Got a little motto, always sees me through. When you're good to mama, mama's good to you. There's a lot of favors I can do for you. You do one for mama, she'll do one for you. They say that life is tit for tat, and that's the way I live. So I deserve a lot of debt for what I got to give. Don't you know that this hand washing this hand too? When you get to mama, mama's good to you. Spice it up for mama, she get hot for you. So what's the one conclusion I can break this number to? When you go to mama, Machálková jako Queen Latifah! Teda, madam, já čumím. Lucko? Leono, ty jsi hvězda. Ty jsi naprostá hvězda, to všichni víme, teď jsi to dokázala. Já nenacházím slov, já jenom řeknu asi prostě Big Best Mama! To stačí! Děkuju. Děkujeme. Janku? Já jsem se od začátku, co začal jako první řada tváře, tak jsem se těšil na to, až sem tady ta písnička přijde. A mám hroznou radost, že to vyšlo právě na tebe, ta ruleta ďábelská. Skvěle to bylo, skvěle zaspívaný. A ještě tady, jak jsi útočila tady na ty tanečníky, mě bylo úplně... Jsme se taky trochu báli, co? Báli aby jsme něco, aby jsme nedostali. Aby jsme nedostali. Ale my jsme, mama, ale my jsme na tebe dobrý. Ale jak jsi odhodila péro, tak už jsme věděli, že to bude dobrý. Výborně, Lucko. Výborně, znamenitě. Ano. Učí se rychle. Děkujeme. Aleši. Mně se to prostě líbilo, jak to bylo zaspívaný. Akorát tanečně, no. Žádná sláva. Ale jinak... No, no tak, no tak. Ale ne, ale ne, dobrý, no tak... Do rytmu to bylo. Jo, do rytmu to bylo a ten potenciál, ten hrudní potenciál si využila. S těma nohama, prostě. Co má. Ano, no, tak je to pěkný. Já mám no, to je jedno. Hezký. Tohle nemáš. Hezký. Děkujeme. Tohle bys mít nechtěl. Tak, jestli doteďka bylo nejistý, jestli tenhle ten díl Američani koupí nebo ne,
teď je to tutovka, Leono, zasloužila jsi se o to. Ty, to Chicago, to tomu dalo tu pověstnou třešínku na dortu, jak říká Janek rád, že ano. Já si říct, že tuhle tu dobu mám rád, ten kabaret, že ano. Ty boa, ty špičky cigárový, že ano, mafiány, že ano, prohibice, to já prostě miluju. A smysl té písně, že ano, poslouchej mámu a vrátí se ti to. Vidíš, mami, poslouchal jsem tě a jsem prezident tady v té soutěži. Děkuju. Děkujeme. Leona Machálková jako Queen Latifah. Ahoj, mami. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.